Tak zdravíme všechny. A tady teďka vidíte krásnou fenečku, která na první pohled připomíná čevečko a jedniku z čevečka, ale není to jenom čevečko. A je tam v tom i husky, proto ty krásný modrý oči. Tak, kožíšku. Problém, který vlastně, se kterým za mnou přišli, tak byl ten často zmiňovaný problém takzvané separační úzkosti, což už jsem vám v jednom článku psal, že separační úzkost je něco úplně jiného. Tahle fenečka, její tečka 15 měsíců zhruba? Ano. Ano, těch 15 měsíců. Tak vlastně tam byl problém ten, že začala v době samoty začala vlastně likvidovat dost drasticky dveře. Chybělo málo, aby se probourala ven. A protože majitelé samozřejmě chtěli s tím něco udělat, tak první pokus byly nějaké cvičáky. A vlastně to doporučení, které dostali, tak už jim samotným přišlo teda takový nezrovna dobrý. Bylo to doporučení, pokud si dobře vzpomínám, jedno bylo difuzér, je to tak? Ten nám přímo nedoporučil, to byla jedna z věcí, o které jsem se dočetl na internetu, že mohlo by to zabrat. Řekl takže na internetu, si, přesně jasně. Tak, řekl jsme si, zkusíme všechno, jasně. Začali jsme přes takovýhle věci. No. Mm-hmm. A druhá věc tam byla kalec, že jo? Mm-hmm. Tady to nám vlastně bylo doporučeno na dvou cvičácích, s tím, že ačkoliv my jsme... Tam nám řekli, že úplně nejjednodušší je samozřejmě cvičit na tu klec odmala, což my jsme si mysleli, že teda OK, propásli jsme to, ale zkusíme to. Začali jsme s tím na nějakým půl roce přes různé články na internetu i rady, které nám říkali, jak to postupně prodlužovat tu dobu, kdy je tam sama, tak jsme se toho drželi, ale i po, já nevím, 14 dnech prostě tady to absolutně nefungovalo a dospělo do toho až k tomu, že vlastně i u té klece ona byl nakonec servala vlastně část té mříže a tam už jsme si řekli, že a dost, protože jsme nechtěli, aby se ona ublížila a tak jsme tu klec hned zarazili a hledali jiné řešení. No. Jasně, my jsme vlastně o tom mluvili, že jo, když jste mě kontaktoval nejdřív tím telefonem, tak jsem, ostatně znáte všichni můj názor na klece a podobné věci, takže jsem byl strašně rád za to, že majitel měl dostatek rozum, empatie, že to ještě včas zarazil. Prostě tím chci říct, že opravdu klec a pes nikdy a v žádném případě dohromady nepatří. Jo, dejte si to do těch hlav nikdy, za žádných okolností. A potom vlastně nějakým způsobem jste se nakontaktoval na mě, což je taky docela takový zajímavý, myslím, to můžete říct. Mm-hmm, vlastně moje sestra, která vás několikrát takhle viděla, tak po vás slyšela i od dalších lidí, jenom samou chválu skrz to, že děkuju. jdete na tady ty věci, na ty problémy, které s těma pejskama jsou úplně jiným způsobem a že v mnoha případech, co jsme jako pak i se dočetli, tak to opravdu fungovalo. A tak jsme se rozhodli, že to zkusíme přes vás, protože už jsme si nevěděli rady a nevěděli, kde dál čerpat nějaký další znalosti, jak je na to jít jinak, aby nám to fungovalo. Ne? Jasně, jasně. Čímž na dálku zdravím vaši sestru a děkuju za nakontaktování. My jsme si vlastně už ten první den říkali, že to, co vlastně se děje, to, co vlastně vaše fenka, dejme tomu dělat, co jste vnímali jako hlavní problém, takže to není přímo ten problém, že to vlastně jenom důsledek problému. My jsme se vlastně potom, jak jsme se bavili spolu, tak sami jste vlastně přišli s tím, že jsou tam zase další ještě takový související problémy. Co to třeba bylo? Byly tam věci, jako že třeba při procházkách jsme vnímali, že ona na nás není tolik napojená, že nás tolik nevnímá. Mnohem víc se všímala věcí kolem. To byla asi jedna z věcí. Dále tam teda teď jsme začali v poslední době mít problémy i s tím, jak ona vlastně jí, jelikož nejedla na jeden ráz, nechávala se to nadjel. A měli jsme pocit, že čeká, že dostane něco lepšího, ačkoliv jsme zkoušeli přejít i na jiné věci, než byly jenom ty granule, ale o to taky tolik nestála, takže
těch problémů tam pak menších, nebo který pro nás se zdále menší, bylo víc. Mm-hmm. Jasně. Teďka máme ten čtvrtý den a vy vlastně sám už včera, nebo možná už i předevčírem, jo, jste vlastně přišel s tím, že fenečka mění své chování, že začíná vlastně se nás víc soustředit, že vás začíná vnímat, že prostě určité věci už jsou jiný. I vaše přítelkyně vlastně vždycky ty dopoledne už trénovala nějakým způsobem ty odchody, příchody, tak už to začalo být o něčem úplně jiným. A mluvím o tom vlastně z toho důvodu, že opravdu všechno souvisí se vším, jo? A že opravdu pokud má váš pejsek problém s tím, že špatně snáší samotu, tak to není ta příčina problému. Ta příčina problému je v tom, že ten člověk nefunguje tak, jak by vůči tomu pejskovi fungovat měl. A nikdy to není jenom problém, tam jsem izolovaný, že ona nám tam štěká, ona nám tam vyje, ona nám tam bortí dveře. Vždycky těch problémů je víc a vždycky je zapotřebí tyto problémy řešit tím způsobem, že eliminuju zdroj problému. Potom samozřejmě zmizí i ten následek. Když se vás jenom krátce zeptám vlastně na ten váš dojem za ty 4 dny, co si z toho odnášíte, jak to na vás zafungovalo? Tak jak se sám už říkal, tak už během těch krátkých 4 dnů vidíme, že tam nastaly nějaké změny. Jak doma, tak venku je teď mnohem klidnější. Co jsme říkali, jak jeden z problémů bylo i to, že nám nechtěla tolik jíst, tak i teď jsme třeba viděli, že už tam byl den, kdy ona bez problémů snědla vlastně na jeden ráz všechno. Jasně. I my se s ním, další věc jako pro nás hlavně důležitá je to, že i my se cítíme takhle klidnější, protože jsme se snažili vytlačit věci, jako je dělat věci narychlo, stres. Hlavně pro mě to bylo teda, jelikož jsem náladovej a umím reaguju někdy zbytečně. Jasně, zbytečně, v pohodě. Trošku bouchnete občas, ano, že jo? Ano. Takže je to hlavně jakoby i škola pro mě, ale i po těch 4 dnech můžu říct, že já se cítím klidnější a i ty procházky jsou pro mě teď mnohem větší relax. Ne? Super, super. To strašně rád slyším, já jsem to na vás i pozoroval, jak postupně i tajete a jak začínáte prostě se vylupovat z té své skořápky. Musím říct, že jste mě hodně překvapil, že opravdu dokážete do toho hlasu dát to, co je tam zapotřebí. A jsem strašně rád, že jste přišli, jsem strašně rád, že jste se opravdu nenechali strhnout nějakými těmi nesmyslnými, opravdu těmi týrajícími psy, týrajícími postupy, které vám byly navrhované. A jak jsme si říkali, všechno teďka bude už jenom lepší a lepší. Jenom se držte toho, co jste se tady naučili. Takže vy si mějte krásně, přeju vám všechno dobrý. A já se ještě tady rozloučím s Fenečkou. Ahoj, smudlinku. Ahoj. Ty jsi smudla, veď. Ty jsi taková krásná přírodní princezna. Tak, hodně zdraví a bezstresový život. Ahoj, čomáčku.